Když už jste vyjeli nahoru, dolů existuje jenom jediná cesta. Pěkně po ochoze haly a prohlédnete si přitom celou modelovou řadu Mercedesů. Pozor, třída B to není žádné MPV, to byste Mercedes urazili. Nechává si říkat vznosně Compact Sports Tourer. Radarový systém upozorňující na možnost kolize, adaptivní světlomety, hlídání jízdního pruhu, hlídání mrtvého úhlu, rozpoznávání dob a systém Pre-Safe, který předpíná bezpečnostní pásy, uzavírá boční a střešní okýnka. Nově budou předpínače bezpečnostních pásů k mání i na zadních sedadlech. Pokud jde o velikost vozu, Mercedes by byl asi nerad, ale můžeme ji přirovnat k takovému Fordu C-Max. Jak na svoji novinku sází, dokládá i šíře možných využití a variant, co ve Frankfurtu představil. Tak co? Dovedete si představit, že v něm sedíte? Mercedes-Benz třídy B. Někdo říká lidový Mercedes. Jak moc bude lidový, se uvidí v listopadu, kdy budou zahájeny jeho prodeje.